Termínu máme pro doktorku Pondrovou Zuzanu na Klysně Columbia 1. Klysna Columbia 1 se narodila v roce 2004. Otcem této klysny je Charismo a matka je Legrace po Blatek 1. Kobylka je majetku doktorky Pondrové Zuzany. Připraví se zářecká Ludmila Jeníková Romana Dančura Petr. A teď mě že nemáme jingle pro tuto dvojici, protože čas 50:14. Prozatím si myslím, že to byl nejlepší výkon, který jsme zde viděli, takže průběžně první místo